Pal vítězství 4-0 nad Olomoucí, postup do semifinále. Dneska se asi bude usínat docela dobře, je to tak? Jo, tak já si myslím, že usínat se bude parádně, co víc si přát. Hráli jsme 4-2. Myslím si, že zasloužený vítězství, chtěli jsme na fotbal jako vždycky. Jsem rád, že jsem klukům pomohl tím prvním golem, že nás to odstartovalo. Doufám, že vyhrajeme teďka v Ostravě a budeme to šlapat dál jako doposud. Ty jsi dneska na hřiště vrátil po docela dlouhotrvajícím zranění, po velkých zdravotních problémech, tak jak se ti hrálo, jak seš na to s fyzickýma silama? Tak už jsem říkal, že vlastně v 7. minutě jsem dal gola. To mě ohromně pozbudilo. Řekl jsem si, že prostě teď už se nemusím bát vůbec hrát. Že jsem dal gola, že už teďka nám co ztratím. Myslím si, že se mi to dařilo. Vlastně jsem byl před týdnem hrát za Bčko ve středu. Tam se mi taky docela dařilo, tak tam jsem si vlastně zkoušel takový ten zápasový rytmus. Jsem rád, že mě teda nasil do zápasu teďkon. Ten rychlý gol pro tebe musel být velká psychická vzpruha, je to tak? Je to tak, že bavil jsem se o nahotou s klukama, že pro mě bylo výborný dát gol ze začátku a hned takhle v 7. minutě, to se pak hraje úplně jinak, než kdybych se trápil třeba celý poločas nebo celý zápas a nedal bych šance. Jak k tomu gólu vůbec došlo? Jak jsi tu situaci celou viděl? Já už to moc nepamatuju, ale myslím si, že s Vidlem a s Žubem jsme tam nějak vykombinili po první straně. Už by se koukal, že bude centrovat do vápna. Já jsem si křiknul, ať mi to dá pod sebe, tak mi to dal výborně. Já jsem si dal takový horší první dotek na levačku, jak jsem si řekl, že asi levou vystřelit nemůžu. Což je taková moje slabší noha, tak jsem to dal šajtlí a zapamatuju, že tam od té tyče spadlo. Ty jsi dneska vrátil do hry prakticky od zimní přípravy, kdy ty tvoje zdravotní problémy začaly, tak jak se vyvíjely a kde vlastně byl ten problém? Přesně tak, naposledy jsem soutěžní zápas, když nepočítám to Bčko, tak jsem hrál proti Bilbao, což je ohromná doba, což je 4 nebo 3,5 měsíce. Vyvíjelo se to tak, že měl jsem problém už na konci sezóny minulý, pak jsem začal trénovat a začal mě to bolet, takže jsme to pak začali s doktorama léčit, byl jsem na artroskopii, s klukama jsem nejel ani na soustředění do Španělska. Myslel jsem si, že to bude v pohodě, začal jsem trénovat a znova, což pro mě bylo psychicky, jsem byl psychicky hrozně dole. Vlastně pro fotbalistu je nejhorší, když nemůže hrát, to je největší trápení, kluci jsou venku na hřišti, já jsem byl v posilovně, bylo to fakt psychicky hodně špatný. Jsem rád, že jsem se do toho teďka dostal a doufám, že už se mi ty zranění budou vyhýbat jenom. Čím se zdržel psychicky nahoře při té herní pauze, když si musel na kluk jenom koukat z tribuny? Co ti dodávalo sílu a tu chuť do toho návratu? Tak v tomhle tom je ohromně pozbuzující ten lavička, který mi říká, ať prostě to prostě nezabalím, i když prostě teďka třeba 3 měsíce nebudu hrát, že se potom do toho rodně dostanu, takže on mi hrozně pomohl. Chodil za mnou furt do posilovny, říkal před zápasem, že hráči hrajou za mě a prostě to je ohromně pozbuzující, když takhle trenér s vámi mluví, i když jste zraněný. No a teď se společně s týmem podílel na tom postupu, kde nás s největší pravděpodobností čeká Mladá Boleslav, se kterou se znovu setkáme 3x v poměrně krátkém časovém rozestupu. Jak to vnímáš? Je to výhoda? Není to výhoda, že se ty týmy potkají takhle často? Tak těžko říct, no. Teď proti Olomouci to asi pro nás byla výhoda, že jo? Protože jsme 3x vyhráli, tak doufám, že to proti Boleslavi zopakujeme a taky 3x porazíme.